Děkujeme, líto, ale australský KFCčko neobstálo, no. Prostě mi to nejede. Dobré ráno. Tak my jsme akorát vyšli z prohlídky jednoho baráčku, který se nám teda docela líbil, jakože docela dost. Vyplnili jsme už formulář a snad se nám ozvou, no. Byl pěkný, společný prostory super, i ta místnost byla fakt paráda. A hlavně je to docela levný, stojí to 200 australských dolarů na týden, takže to je fakt super. Je to asi, na český to je asi nějak 14 400, takže 7,5 nebo 7 200 na jednoho, což je super. No a snad se nám ozvou, já už totiž nechci být ani chvíli na tom stavu. Je tam fakt totální zima a dneska už jsem měla trošku krizovku, jako jak tam je člověk s ostatníma, jako v 11 lidech, tak už jako se mi to moc nelíbí, no, tak snad to vyjde. A taky teda výhoda je, že ten barák má velkou zahradu a chodí tam jednou měsíčně zahradník, takže to vypadá docela dobře. No a u toho minulého bytu, jak jsme byli včera, u toho pěkného, jak se nám líbil, akorát tam byla ta paní domácí, tak tam dokonce chodila i uklízečka jednou týdně. Taky to tam podle toho vypadalo, no, že to bylo fakt jako naklizený a pohodička. A ještě teda jsem chtěla říct, že jak oni jezdí jakoby nalevo, tak vždycky nevíme, na jakou zastávku se máme stoupnout, vždycky stojíme na špatný. Ale teď už jsme na dobrý. Takže ten dům je tady. A centrum je tady. Já si to takhle docela daleko, ale jako ve skutečnosti to je ještě jedna z těch lepších možností, protože Adelaide je docela dost velký. Tak už jsme na druhém hostelu. Protože tam ten byl plný, tam nám nabízeli, že můžeme tam zůstat, ale každý v jiném pokoji. Já bych byla na pokoji se 6 lidma a s 5 lidma a Petr by byl, oni tomu tam říkají cave. A to je jakoby největší místnost. No, ta místnost, který jsme byli, kterou jsem jakoby ukazovala v minulém videu, tak to je vlastně pro 12 lidí, no, takže bychom byli takhle zvlášť. A to jsme říkali, že to se nám jako úplně nechce. Tak jsme si zbalili věci a šli jsme do druhého hostelu, který je fakt jenom o pár korun dražší. My jsme si teda už koupili dvoulůžko, takže to je jakoby automaticky dražší, než jakoby byl ten hostel předtím. A tenhle hostel je prostě asi tak o 1000% hezčí. Je to tu všechno nový, je to tu prostě všechno čistý. Je to tu fakt krásný, nejsou tu žádný palandy konečně, takže se prostě vyspíme na normální posteli. A takhle to tady. A ještě bych teda měla říct asi názvy těch hostelů. V tom, kterým jsme byli, kde byly ty palandy, šerované místnosti a tak. Tak ten se jmenoval... Backpack Oz. Oz prostě. A tenhle se jmenuje... YHA, nevím, jak se to čte. YHA prostě. Nevím, jak se to čte, ale každopádně je dost lepší a stojí fakt jenom asi o 20 korun víc. A tam teda v tom Ozu byla zdarma snídaně, ale snídaně byla teda formou toho, že tam byly hozený toasty, byl tam marmite, borákový máslo, marmelády a klasický máslo, který teda bylo slaný. To mi teda taky nechutnalo. A čaj. Lidi si to tam prostě normálně jako vařili sami, nebo opejkali ty toasty, si tam prostě dělali sami. No a myslím, že to za to úplně tolik jako nestálo. No. Chtěli udělat pořádný prasácký český večer a nebo odpoledne, protože jsou teprve asi 3 hodiny. A koupili jsme, šli jsme teda do nějakého supermarketu, je to něco jako Tesco u nás, akorát to má prostě jiný název.
Chtěli jsme si tam koupit nějaký chipsy. No a já jsem tam koupila tohle. A je to teda s mojí oblíbenou příchutí cibulky a smetany. Ale teď jsme otevřeli a zjistili jsme, že jsou nějaký celozrnný a nechutné úplně, jako nejsou špatný, ale naše jsou lepší, no. No a chtěli jsme si koupit i v tom supermarketu nějaký víno a zjistili jsme, že prostě vína se v supermarketech neprodávají, že jsou na to speciální obchody. Takže jsme šli hledat speciální obchod, ten jsme teda našli, až když jsme se zeptali někoho. Takže máme víno. Šli jsme po tom nejlevnějším za 6 dolarů. A je takový, jako dá se, ale nic moc, no. Všechny vína se pohybují tak kolem 20 dolarů. Takže pecka. Tak nám teďko napsala paní z agentury. Co? Tak nám teďko napsala paní z agentury, že nás bere do toho baráku, v kterém jsme dneska byli, že teda máme zaplatit kauci a že se můžeme zítra večer nastěhovat, takže jsme úplně šťastní, protože tam to bylo fakt super. Dobré ráno, my jsme akorát v kavárně jedný, kousek od našeho hostelu, protože jsme se museli do 10 hodin checkoutovat, máme tam teda nový kufry a ve 2 hodiny se můžeme nastěhovat do domečku, takže super, už se těšíme. Máme jsme se projít, ale venku je docela hnusně, no, prší, fouká vítr, takže nic moc. A ještě jsem teda chtěla říct, že na ulicích je fakt málo lidí. A jen tak ze zajímavosti jsme si vyhledali hustotu zalidnění a hustota zalidnění je tady nějak 400 lidí na kilometr čtvereční a Petr říkal, že v Praze je 2400 lidí na kilometr čtvereční, tak to je docela velký rozdíl. Třeba jdete po hlavním náměstí a s váma tam jsou prostě další 3 lidi, jako fakt málo, vůbec žádný davy jako třeba na Václaváku. Takže to se nám líbí, protože třeba Petr úplně totálně nesnáší lidi na ulici. Takže tohle je tady fajn. No a teď jsme tady v té kavárně a možná se donesu životopis. Zítra se vydáme do školy, protože Petr má nějaký orientační, nějakou orientační schůzku prostě. A já si teda asi vytisknu nějaký životopisy a projdu tady kavárny kolem, no. Chutnalo KFC místní. Dajme. Je to stejný, no. Moc mi nechutnalo. Protože tam učí kouřské a už je na něm bez náku. V Česku to je lepší, jo. Jsou takový tmavší, tady jsou takový světlý. A prostě na to jenom chudí, no. Tady hasiči. Děkujeme, líto, ale australský KFCčko neobstálo, no. Prostě mi to nejede. Vůbec nevím, kam budeme chodit jíst, protože mi tady zatím nic nechutnalo. Tady něco? Větnamci jsou v pohodě. Jo, je pravda, že FO bylo fakt v pohodě. Jako super. Ale mexický burritos byly fakt hnusně včera a tady to KFCčko taky vůbec není dobrý. Vůbec nevím, co budu jíst třeba na kocovinu. Jsme pracháči. Jdem si užívat. No takže my už jsme v novém domečku. Jsme tu úplně sami zatím, nemáme žádný spolubydlící na týden a v příštím vlogu vám asi ukážeme, jak to tady vypadá, je to docela pohodička tady, no. A jinak taky chci říct, že další vlogy budou mnohem víc zajímavější, až se to trošku zabydlíme a tak, tak začneme pořádně cestovat a pořádně to tady poznávat. Takže ahoj!